Ukázalo se, že na Rusy se zaměřují boti, nikoli ruští boti, ale jsou proukrajinští. Pojďme si o tom říct. Tým výzkumníků z Adelaidské univerzity zjistil, že až 80% tweetů o ruské invazi na Ukrajinu bylo v prvních týdnech součástí skryté propagandistické kampaně pocházející z automatizovaných účtů falešných botů. Říkáte, že establishment dělá přesně to, z čeho obvinuje všechny ostatní? Vojensko-průmyslový komplex je vlastně fake news? Takový šok. Protiruská propagandistická kampaň pocházející z armády botů falešných účtů na Twitteru zaplavila internet na začátku války. Z více než 5 milionů zkoumaných tweetů 90,2% botů i nebotů pocházelo z účtů, které byly proukrajinské, přičemž méně než 7% účtů bylo klasifikováno jako proruské. Výsledky byly zveřejněny v srpnu ve výzkumné práci s názvem Stojím při Putinovi versus Stojím při Ukrajině, interakce botů a lidí v diskuzích o rusko-ukrajinské válce. To vypracovala matematická škola Adelaidské univerzity. Velikost zkoumaného vzorku více než 5 milionů tweetů zastiňuje jiné nedávné studie skryté propagandy. V sociálních médiích kolem války na Ukrajině. Málo uváděný výzkum Stanfordovy univerzity o dezinformacích Západu, který analyzoval tým z Austrálie v září, zkoumal necelých 300 000 tweetů ze 146 účtů na Twitteru. Výzkum meta ruských dezinformací, o němž široce informovala mainstreamová média, včetně Australian Broadcast Corporation, o 14 dní později zkoumal pouze 1600 facebookových účtů. Přelomovou studii odhalující masivní protiruskou dezinformační kampaň na sociálních sítích západní establishmentová média fakticky ignorovala. Což ukazuje, jak jsou příběhy, které nezapadají do žádoucího prozápadního narrativu, běžně pohřbívány. Výzkumníci z Adelaidské univerzity odhalili masivní organizovanou proukrajinskou vlivnou operaci, probíhající od počátečních fází konfliktu. Studie zjistila, že automatizované účty botů byly zdrojem 60 až 80% všech tweetů v souboru dat. To dává smysl, protože by mě zajímalo, proč všichni ti lidé, kteří ani nevěděli, kde vlastně Ukrajina je, se o ní najednou zajímá. A nikdo v reálném životě, kromě těch nejbohatších lidí, kteří taky vytahují Sýrii, nechápal jsem, jak to může být skutečné. Těch 3,5 milionu tweetů byly všechny od botů a byly proukrajinské. Vlastně jako kdyby někdo na začátku války cvaknul vypínačem, jak aktivita proukrajinských botů najednou ožila. V onen první den války byl hashtag Stojím při Ukrajině použit až v 38 tisících tweetech každou hodinu, přičemž do třetího dne války se počet tweetů zvýšil na 50 tisíc za hodinu. Není možné překonat propagandu establishmentu. To je to, co vám to říká, zejména proto, že algoritmy na sociálních sítích jsou tu od toho, aby podporovali propagandu establishmentu a zároveň potlačovali jakékoliv nezávislé myšlenky. Pamatuješ, jak Elon říkal, že na Twitteru je spousta botů? Ten problém teď zmizel. Máš pravdu. Během prvního týdne invaze odesílali proruští boti tweety s hashtagy Stojím při Putinovi nebo Stojím při Rusku rychlostí jen několik stovek za hodinu. 50 tisíc versus několik stovek. Vzhledem ke zjevnému dlouhodobému plánování invaze na Ukrajinu vyjádřili kybernetičtí experti překvapení, že ruské kybernetické reakce byly tak opožděné. Výzkumník ve Švýcarsku uvedl, že proruské kybernetické operace, které jsme viděli, nevykazují dlouhou přípravu, místo toho vypadají spíše jako nahodilé. Myslel by ses, že to Ukrajinci dělají sami, nebo spíše mají trochu pomoc.
Přelomový výzkum Adelaidské univerzity se od těchto dřívějších odhalení liší i dalším nanejvýš unikátním způsobem. Zatímco výzkum Stanfordu, grafiky a Meta vytvořili výzkumníci, kteří mají dlouhodobé hluboké vazby na americkou národní bezpečnost státu, výzkumníci Adelaidské univerzity jsou pozoruhodně nezávislí. Akademický tým pochází z Univerzitní školy matematických věd. Říkají tedy, že to nejsou zkorumpovaní lidé a zjistili přesný opak toho, co se vám říkalo. Rusko nepoužívá internet k zaplavení propagandou, to Západ ano. Ti, co jsou pro NATO, pro Ukrajinu, to oni to dělají. Výzkumníci se snažili být při popisu aktivit falešných účtů na Twitteru nezávazní. Přestože zjistili, že v drtivé většině více než 90% šlo o protiruské zprávy, tedy přesný opak toho, co všem tady v USA říkali. Uvedli, že obě strany konfliktu využívají online prostředí k ovlivňování geopolitické dynamiky a veřejného mínění. Zjistili, že obě hlavní zúčastněné strany propagandistické války mají své specifické cíle a styl. Ruská sociální média prosazují narrativy kolem své motivace a ukrajinská sociální média se snaží podpořit a udržet vnější podporu ze strany západních zemí a také propagovat své vojenské úsilí a zároveň podkopávat vnímání ruské armády. Výzkum ukazuje, že falešné automatizované účty botů sociálních médií skutečně manipulují veřejným míněním tím, že utvářejí diskuzi někdy velmi specifickým způsobem. Výsledky poskytují mrazivý důkaz o velmi reálných zhoubných účincích, které mohou mít masové dezinformační kampaně v sociálních médiích na nevinné civilní obyvatelstvo. Takže tohle dělá NATO, Západ, Spojené státy. Už jsem viděl všechny ty hloupé hashtagy, které se objevily předtím a které byly na první pohled hloupé. Teď si říkám, kdo tvořil ty hrozné? Vezmi si každý hashtag, který byl do té doby populární. Každý z nich debilní a každý byl zombie. Ne, každý. Víš, o co jde. Joshua Watt, jeden z vedoucích výzkumníků týmu, který tuto přelomovou studii provedl, to shrnul následovně. V minulosti se války vedly především fyzicky, kdy hlavní formou boje byly armády, operace letectva a námořnictva. Sociální média však vytvořila nové prostředí, kde lze manipulovat s veřejným míněním ve velmi velkém měřítku. A jestli si nemyslíte, že Pentagon, CIA, Spojené státy a NATO jsou největšími šiřiteli dezinformací na sociálních sítích, tak jste hlupák. Vždycky je to nejdřív vláda, pak jsou největšími šiřiteli dezinformací korporátní média a pak všichni ostatní. Obávám se o budoucnost naší demokracie. Takže pokud jste včera hlasovali pro demokracii, hlasovali jste pro tohle, opak demokracie. Hlasovali jste pro propagandu vojensko-průmyslového komplexu, která přichází prostřednictvím vaší zcela korporátně uchvácené vlády Banánové republiky.